dostali to. Máme poškozený pás. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Nemůžeme se ani hnout. Dostali to. Neprorazili jsme pancíř. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Nepřátelský tank zneškodněn. Do černého. Jeden z našich pásů je zničený. Nemůžeme dál. Nešla skrz pancíř. Pás jsme spravili. Můžeme pokračovat. Zeli jsme ho.